Nekonečný příběh se scénářem 6 pokračuje. Hraju to hned po předchozí hře. Zase jsem si tady vylosoval tenhle ten barometr, který je mi skoro na nic. A pistoleta je dobrá. A tady jsem si vylosoval zase samý opičárny, respektive zase tady ty kopce. Takže mám tady obranný vál plus 2 palisády, popruhy, figurka ke sbírání, zeď plus 2 palisády, koš přidává produkt nebo surovinu při sbírání, pec ničí sněhový mraky, prak přidá 2 úrovně zbraní, tenata přidá plus 1 jídlo na tábor nebo ukryt. Na tábor. Bubny přidají 2 odhodlání ve fázi morálky a lůžko léčí plus 2 a přidává odhodlání. Tak já můžu jít na morálku. Ten začátek je vždycky stejný. Produkce, jídlo, dřevo, akce, průzkum, všim, co jde. Tak, pátek objevil kopce, zázrak, kde je dřevo, 2 objevy a totem. Jak už víme, totemy jsou na všech kopcích. Tohle musím zakrýt, když je to totem. Zvíře přichází. A 2 objevy. Specialita a jídlo. Což je mi k ničemu to jídlo. Zkazí se. Specialita dělá starý náčiní, to se mi hodí, něco vyrobím. Třeba nůž, jestli ho potřebuju. Potom jdu já, ale já tam jsem sám, takže musím házet. A neúspěch, to se tady často nevidí u průzkumu, akorát dostanu tady ty 2 kusy odhodlání. Tak tady ještě za druhýho. Tady mám zase všechno, takže úspěch, teda zranění, úspěch, jo. Nějaký dobrodružství, bude pršet. Nad ostrovem se stahují černé mraky. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí, až si vytáhnu. Přijde mi sem ten mráz, ne, sníh taky ne. Takže to poslední je déšť. Tak poslepu 1, 2, 3. Tak ten průzkum moc úspěšný teda nebyl. Nebo moc, jako jednou se nepovedlo. Takže tohle je louka, nejsou tam 2 zdroje, ale jsou tam 3 objevy. Takže zvíře a 3 objevy. Nález, strom a něco do hrnce, to ani nepočítám ty hrnce, protože ten stejně nikdy nestavím. No a můžu si označit tady to, co má louku. Pro vás to budu určitě potřebovat. Koš, lék, tak a ještě lůžko. Tak, nějakou taktiku bych měl vymyslet. Mám dojem, že jsem něco vymýšlel, když jsem to tady připravoval. Vymyslel jsem to, že rychle potřebuju střechu. Takže žádný zúrodňování, ale střechu. Musím to risknout a postavit tábor tady na začátku. Jinak se té střechy nedočkám. I když zase předminulé. To nevím, kdy jsem postavil tu střechu, ale taky myslím, že pozdějiš. A normálně jsem žil docela. Takže konec akcí. Já si tady vyměním tenhle nález, to mě zajímá. Dalekohled kapitána Stouna. Svatý grál objevitelů, ponech si tuto kartu. Můžete jedenkrát použít, otočte 3 horní dílky ostrova a položte je s pětlícem nahoru. V libovolném pořadí.
tak to se mi rozhodně hodí a udělám to hned. Takže 3 lícem nahoru v libovolném pořadí. Hory, hory, kopce. Takže kopce dám nahoru. A pak hory, hory. Pak tam dám hory s obouma zdrojema, kdyby nahoru byla potřeba taková. Tak, nad tím nemusím přemýšlet, protože tady mám hory, potřebuji hory. Potom už možná nic nepotřebuju. Lopata, tu můžu vyrobit, tady nikdy nemám označenou. Nůž, kde je zase ten nůž? Hned první, ten první je furt nevidím. Nůž potřebuje hory, pane bože, takže si budu se dvakrát to tam řešit. Nevadí, takže tohle jsem použil. Akce jsem vyřešil, tady to starý náčiní. Zdarma a bez akce vyrobte nůž, provaz nebo hrnec. To ještě vyrobím. Takže já vyrobím nůž. Co potřebuje provaz? Ten už můžu. Dobrý, takže hory nepotřebuju. Nůž jsem vyrobil zadarmo, plus 1 úroveň zbraní. Jak to, že jsem měl úroveň zbraní 1? Něco se mi tady dělo. Nevím, nezapomněl jsem to z minulý hry náhodou. Já jak hraju často, tak už nevím, co jsem dělal teď a co jsem dělal v minulý hře. A jestli to patří k sobě nebo ne. No ono na těch zbraních stejně moc nezáleží a možná na nich začne záležet za chvíli. A jsem v prvním kole, teď jsem něco dělal. Tak počkat, to bych si měl ještě vzpomenout. Byl jsem na průzkumu. Prozkoumal jsem tyhle dvě, nic jiného jsem nedělal. A použil jsem jenom nález, což byl dalekohled. Jsem udělal tohle. A pak jsem použil výrobu tohohle, že bych to měl mít na jedničce, podle mě. Tam bylo asi ještě na postaru. Možná. No to víš, že jo? Tohle taky nemám. No. Podvody se tady dějou. Ještě jsem to odhalil. Takže to by byly akce, které jsem musel, tam mám ty larvy. Na konce dvoje, to je taková škoda, no, ale co s tím, nic s tím nemůžu dělat, no. Tak počasí tam nic, v noci se najím, larvy se zkazej. A jdu na druhý den. Rozvodněná řeka. Celonoční liák změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. Polož zelený otazník na průzkum, přesně ten, který potřebuji. Potom tam ještě položím tenhle ten. Odvodnění. Ježíš, to je zase tato úplně nejhorší karta z celé hry. Že mám vod, když to jde pryč, tak vyhodím všechny suroviny, co mám a žádnou produkci v tom kole. Pane bože, to už mám 3x za sebou tuhle tu kartu. No, to je pěkný. A když se toho chci zbavit, tak tam musím dát člověka a dřevo. Nevadí. Morálka nahoru, 2x odhodlání. Produkce. Plná produkce, jídlo, dřevo. Moment. Jídlo, dřevo. V noci jsem dostal zranění, za to, že jsem spal pod širákem. Nedostal. Si musím dát. To zranění jsem měl tady nějak z nějaký výroby nebo z něčeho. To taky tady nikde není ukázaný. Jo. Tady by to mělo být naznačený někde, že když nemám střechu, tak mě zabi. Když jsem v tom kole. A ne, že si to mám pamatovat. Protože když potom hraju nějaký hry a pořád už mám ten tábor nebo úkryt postavený, tak už si to nedávám, to zranění. A pak když si ho mám znova zase dávat, tak už to zase nevím. Nic mě na to neupozorní. No, takže to
tohle budou teďka akce a já chci stavět tábor, úkryt, nebo jak se tomu říká, prostě barák si tady postavím. Budu stavět, budu si věřit, jo, že to zvládnu. A jako další věc bych měl jít na průzkum. Tady pátek půjde na průzkum sem. Chce tam vůbec chodit, počkat, moment. Jsem říkal, že už všechno mám, ne? Tohle to jsou kopce. Kopce a louka. Oheň, potřebuji na něco oheň. Já si myslím, že už teď nic nepotřebuju. Nůž ten už mám. Tamhle potřebuji cihly, ty potřebuji kopce, ty jsou tamhle schovaný. Kopce, louka, provaz, pro vás tady potřebuje louku. No, takže já nejdu na průzkum, žádný takový, nic nebude. Doma budete. A můžeme tady vymýšlet nějaký stavění. Lopatu, potřebuji lopatu. Bohužel jo, jdu stavět lopatu. Potřebuju koš na sběr. To potřebuji jenom louku, tu mám. Jdu stavět koš. Žádný svíčky nemám, nic mi k tomu nepomůže, takže jdu na to. Uvidíme. Takže nejdřív lopata. Úspěch a zranění. Lopata je vyrobená. Tady barák jsem postavil. Sice nemá střechu, ale mám barák. A tady stavím, nebo vyrábím koš. Úspěch a zranění. Vyrobil jsem koš. Tak, to je konec akcí. Až půjdu něco sbírat, budu mít o jedna víc. A lopata mi dává lopatu. Takže to byly akce. Na počasí nic není. Poslední hodný den. V noci se najím. Zranění už nedostanu, protože mám střechu nad hlavou. A v dalším kole bude pršet. Ale tohle bude horší. Ničivé nárazy větru. Vítr foukal celou noc a zničil vaše zdroje surovin. Vyber dva zdroje na dílcích sousedící s táborem a zakryj je pomocí černého. To je zajímavý. Když jsem hrál snad všechny předchozí scénáře, tak tyhle karty s vyčerpanýma zdrojema tam skoro nebyly. A tady, kde potřebuju ty zdroje, i okolo, tak tady jsou furt. Vyber dva zdroje na dílcích sousedících s táborem. To jsou jediný dva zdroje, které tady jsou. A už je nemám. No. Když se toho zbavím s lopatou, tak jeden obnovím. Počkej. Cože? Ne, neobnovím. Jenom když to půjde pryč, tak mám zakrajit ještě jeden a tady už žádný jiný není. Tohle bude vražda. Nic se neděje, když to jde pryč. Tak. Morálka nahoru, dvě odhodlání si vemu. Produkce, poloviční produkce, takže jídlo. Akce, tak tady. Odhoď všechny suroviny, jenže já skoro nic nemám. Ale ten strom stejně nechci vyhazovat. Tak teď mě ta hra zase zabije tím, že mi tady ucpe všechny zdroje, kam jsem si chtěl chodit. To je marný. Takže pokud se tohle nechce, aby se stalo. A tohle taky nechci, aby se stalo. Tak mi to sežere dva lidi.
Ale já to nemusím dělat najednou, a to můžu dělat nějak chytřejš. Taky já tady to, a buď to žere dřevo nebo lopatu, ale já mám lopatu, takže jenom takhle. Udělám odvodnění. A tady to asi nechám na pozdějiš. To tam ještě nevadí. Dobře, takže takhle to udělám. Pak bych mohl použít barometr, ale nemohl se, ale teďka s tím stejně nic neudělám. No, teďka bych mohl něco vyrábět. Ty cihly nemůžu, protože potřebuju kopce pro vás. A něco, co mi něco dá, tady není. Tady není nic jako tenata. Jo, asi jo. Budu vyrábět tenatu. A ještě bych mohl vyrábět něco. A nebo bych mohl jít na průzkum. Toho zabije. Dám mu to dvě zranění možná. Ale zase na druhou stranu. Kdybych šel na průzkum, to bych šel zase na průzkum úplně z jiného důvodu, jenom proto, abych měl nějaký zdroje. Asi tam můžu jít kdykoliv, tam nepůjdu, já půjdu vyrábět. Jestli teda mám co. Bych chtěl postavit tu střechu. Kde vemu dřevo? Že bych šel sbírat. Když půjdu sbírat. Ne, pátek půjde vyrábět a já půjdu sbírat. Já nemám co sbírat vlastně, pane bože. Já nevím, že se to tak jednoduchý to je a vždycky se to tak zkomplikuje. Cihly nemůžu, tady ty věci nepotřebuju, lék nechci, oheň nechci, pro vás chci. Tak já jdu vyrábět pro vás. Já teď zase nemůžu vyrábět tohle, to potřebuje pro vás, já ho nemám. Tyhle, ty budeš vyrábět pro vás. Potřebuje dřevo, to tam nechci utrácet. Tohle potřebuje kůži, tu nemám. Tohle potřebuje cihly, na ty potřebuju kopce. Tohle potřebuje cihly. Tohle potřebuje kůži nebo dřevo, nemám ani jedno. Tohle potřebuje pro vás, tohle potřebuje kopce. Tohle potřebuje louku, takže to jdu vyrobit. To jdu sice vyrobit, ale to mi k ničemu není. To já bych šel radši sbírat to dřevo, který nemůžu. Tak to můžu rovnou jít tady osvobodit dřevo. Buď bych šel na průzkum, abych tam měl aspoň to dřevo, který tam nakonec ani nemusí být. A když tady jeden... Jako já stejně budu muset jít asi na průzkum, protože nebudu mít tolik jídla, kde já vemu jídlo na děti a na všechno. Tady vemu jedno jídlo. A dál. Dál nic. Nemůžu děti krmit hřebíkama pořád. Musím taky myslet do budoucna. Tady mám koš, abych sbíral. Potřebuji teďka dřevo, abych měl střechu a byl trochu v klidu. Já stejně na ten průzkum budu potom muset jít. Tak já tam půjdu rovnou. A jestli tam nebude jídlo, no uvidíme, co tam bude, podle toho si tady odkryju to druhý. Takže já jdu takhle na průzkum, takhle blbě. Tak začnu tím průzkumem, protože to je na jistotu, tohle odstraním. No já to vlastně vím, že jo, co tam bude.
to je dobře. No. Takže tam dám tohle, co už známe. To je sice taky neúrodný, nebo jak se to jmenuje, pustina. Takže pořád ten terén nemám, ale to mi nevadí. Kvůli tomu to nedělám. Tak, mačeta plus jedna úroveň zbraní. Tak, dělám to kvůli tomu, abych se mohl chodit sbírat jídlo. Nebo dřevo. Tím pádem tohle, znamená, že tohle se taky musím zbavit. Tak další je tohleto. Když to zruším odvodnění, tak získám dvě odhodlání, jenom taková slabota. A kdybych tohle neřešil, tak musím zakrýt ještě jeden. No, to se mi nechce, ale třeba pak už mi to nebude vadit, uvidíme. Takže to je tady ještě, stavím, vyrábím pro vás. Vyrobil jsem ho, dostal jsem zranění, klesla mi morálka a stalo se něco, nedostatek naděje. Je ti jasné, že některé tvé nápady nebude možné realizovat. Odhoď tři karty vynálezu. Tak je to zase tady. Tři karty vynálezu. Co nebudu chtít vyrobit? Mapu. To je jeden. Hráz, to je druhý. Lék nebo oheň, to je tři. Asi tak. Tohle by mě ale ještě mohlo zachránit. Možná to tady nechám. Mám řeku. Jo, já stejně nemám řeku, takže to můžu stejně zahodit, ale nevadí. Ale jo. Řeku stejně už neobjevím. Takhle. Tak, tohle jsem pro vás jsem vyrobil. Konec akcí. Pro vás mám. Mačetu rovnou použiju. Přidá mi to jednu úroveň. Tak tady je noc a teďka prší. A proti tomu nemám žádnou obranu. Jeden déšť, naštěstí jenom jeden. To znamená zahodit jídlo a dřevo. Já to dřevo nemám. Musel bych nejdřív tamhle opracovat strom a já ho opracovávat nebudu. Využiju tyhle mezery a nedostatečného specifikování v pravidlech. Prostě nemám dřevo, já mám jenom vyvrácený strom. To je smůla. Takže to nemůžu zahodit a musím si za to dát zranění. Ha, viděl jsem jedno dřevo. Ano, takže teďka mám jíst a já nemám co jíst, takže dvě zranění, morálka dolů. Ale přežil jsem to. Další den, pořád prší. Dravá zvěř. Nedaleký zdroj potravy se vyčerpal. Toto už si ale opravdu ze mě děláte srandu. To už opravdu není normální, tohleto. To mi tady někdo musí ty karty nastavovat a podstakávat. Zase vyčerpaný zdroj. Já jich tady mám málo vyčerpaných. Zdroj jídla. Aha. Hele, oni tady mají dokonce specifikovanýho papoucha nebo rybu. Ale někde měli jenom papoucha. A já jsem to bral jako prostě jídlo. Takže ono se to dělí ještě tady na ty typy. Aha. No další věc, co jsem ještě nevěděl v té hře. Zajímavý. Pořád dozvídám něco novýho. Nejblíž vašemu táboru je vyčerpaný. Zakryj jej. Pokud nemáte, každý hráč utrží zranění. Papouch nebo ryba. Takže to jídlo, co jsem si tady pracně objevil, se mi vyčerpalo. Skvělý. Perfektní, tak se mi to líbí. Já to nepotřebuju. Proč? Můžu dělat boj. Dvě úrovně zbraní a dva lidi. Jasně, dva lidi. Já jich tady mám dost. Mě zajímalo, jestli pro víc hráčů je to lehčí. Víc hráčů má víc figurek, takže třeba pro čtyři hráče
Sice potom musí jíst, ale to je jenom... I kdyby každý hráč chodil na ryby, každý kolo pro sebe, navíc, když tady má košík, tak jich uloví víc, tak to musí být o mnoho jednodušší. Já když jdu na ryby, tak to je moje jedna akce a druhá je skoro nic. No, když to teda tady s tím budu bojovat, odhoď tuto kartu a odkryj vyčerpaný zdroj. A pokud to nepůjde pryč, tak to udělej úplně znova celý. Což ani nemůžu, takže by mě to dalo zranění, protože tady už je vyčerpaný úplně všechno. Takže to byla taková hezká událost. Ještě něco se tady děje. Už nic. Přidám si dvě odhodlání. To je jediné, co mi tady zbyde. Produkce je plná. A můžu tady jít stavět střechu. Ta se mi zase nepovede. Povede se mi to, to se mi povede úplně jasně. Tohle si vyměním, ten strom za dřevo. Aspoň jednu střechu. Já nevím, kde jsem vzal tolik dřeva. Poprvé, když jsem to hrál, že jsem mohl postavit dvě střechy na jednou. Jsem ve čtvrtém kole a mám sotva dvě dřeva. No a tady to nic. Tak. Pak mám ještě dva pokusy něco dělat. To abych šel zase prozkoumávat, ne? Tady jsem taky už skoro polomrtvej. Já fakt uvažuji nad tím, že půjdu prozkoumávat, no je to možný. Já nechci. Tady bych sice měl zase dva zdroje. Co kdybych rychle vyrobil tady ty věci, abych vyhrál a nemusel tady řešit tady ty. Za dvě kola všechno bych potřeboval vyrobit. To bude trochu těžší. No, takže já rád vyrábět. Můžu vůbec něco vyrobit? Tady mám takový pocit, jo, můžu tady. No, to tenatu. To je asi tak lůžko. Tenata, lůžko. No, to je asi tak všechno. Na co se tady zmůžu. Možná by bylo lepší jít se psem na to, na průzkum. To je na prd, to je stejně už moc daleko. Chodit tam potom sbírat něco. A furt lepší než nic. Já nevím. Tady ještě vyrobím popruhy potom. A budu muset jít na lov. Nevidím to růžově teda. A co tady s tím? To s tím dálky musím počítat. Tady se bude se zakrývat. Já musím jít sem. Nechci, aby to zakryli. A tady. Co kdybych šel sbírat dřevo? Abych si vyrobil střechu větší. To by šlo. Tak já nemůžu jít zase vyrábět. Nemůžu dělat to, kvůli čemu bych vyhrál. Tohle to zničím. Tohle to nezničím, na to nemám lidi. Tak jinak. Tohle to zničím. A tady jdu sbírat dřevo. To je úplnej opak všeho, co jsem chtěl udělat. No. Dobře. Tak já jdu sbírat nejdřív. To je taková nová věc. Mám tady nějaký... Třeba to bude něco dobrý. Třeba to sbírání, který vůbec nedělám, mi dává samý dobrý věci. To bych potom sbíral furt. Úspěch. Super. A otazník, ten rovnou vyhodím. Ještě bych to tam omylem zapomněl. Pirátská truhla, to vypadá dobře. Po větrné noci naleznete na ostrově novou stezku, která vás vede do skrýše pirátů. Rozhodni. Odhoď tuto kartu nebo dobírej karty záhad a vyhodnoť dva nálezy. A pak zamíchej tuto kartu do balíčku událostí.
Já mám takový dojem, že jsem dělal nějaký chyby v tom, v těch nálezech. Dobírej karty záhad. Já jsem si vždycky bral ty poklady, ale bral jsem si je asi i tehdy, když jsem neměl. Protože tady jinak nevidím to, kdy z těch záhad řešit i ty ošklivé věci. Já se musím podívat do návodu. Jak to, ale kde to tady najdu, to by mě teda zajímalo. To se asi podívám do obsahu. Karty záhad, je tady nějaký obsah. Karty záhad, 23, 24, 28. 23. Pátek, to mě nezajímá. Nebo zajímá? Ne. 24 a 28. Karty záhad na 28, jo. Tady nic není. Ještě jednou. Karty záhad 23, 24, 28. No tak co je? 28. Tady jsou žetony objevů. Tady bude možná jenom zmíněný někde. Tak 23, 24, tam to bude. Tam je ale pátek popsaný. 23 a 24. Karty a jejich efekty. Klíčová slova, rozhodní. Kartách dobrodružství. Je to obvykle volba mezi odhozením karty dobrodružství bez jakýchkoliv efektů a mezi získáním určité výhody, ale s možností posledních, pozdějších následků. Je-li to možné, to mě nezajímá. Noc mimo tábor. Dobírání karet záhad tady. Balíček záhad se skládá ze tří typů záhad. Poklad, pasti a netvoři. Kdykoliv máte vyhodnotit určitý typ záhady, dobírejte a odhazujte dobrané karty tak dlouho, dokud nenajdete kartu s uvedeným typem záhady. Jakmile je vyhodnocena, můžete se rozhodnout přestat a nedobírat další karty, nebo můžete otáčet další karty, dokud nenajdete další kartu uvedeného typu, kterou vyhodnotíte. Dobrý. A co ty pasti a netvoři? Příklad. Hráč musí dobrat tři karty záhad a vyhodnotit pouze jednoho netvora a dva poklady. A já mám vyhodnotit pořád, já tady pořád vyhodnocuji, jak jsem to hrál dobře, tady pořád vyhodnocuju jenom ty poklady. Takže ostatní jsou mi k ničemu, ještě jsem tady moc teda neviděl, že bych vyhodnocoval něco jiného. Dobře, dobírej karty záhad a vyhodnoť dva poklady. A potom, když to teda tam, když si tohleto vyberu, tak to zamíchám do událostí a tam, když si to vemu, tak pirátská truhla byla prokletá. Každý hráč bude mít k dispozici pouze jednu figurku. To je blbý. No, to je blbý. Já ty záhady chci, teda poklady. Ale já jsem na tom stejně podle mě nějak docela špatně. Sice mám docela dost tady našlápnuto na vyrábění, ale na získávání jídla moc ne. Já to zkusím. Třeba mi to dá nějaký jídla. Takže dva poklady mám vyhodnotit. Není poklad. Poklad čaule. Osamělá kostra ležící v koutě třímá ve své kostnaté ruce šavli. Těžkou, nádhernou, slavnou. Šavli kapitána Černého Floriana. Ponech si tuto kartu. Kdykoliv hráč bojuje se zvířetem, může ji použít a dočasně získat +3 úrovně zbraní. Za použití karty utrží hráč jedno zranění. Karty událostí, dobrodružství nebo lovu, které snižují úroveň zbraní, nemají vliv na šavli. Dobře. A ještě druhý
poklad. To není, to taky není, není, ten je daleko, hluboko je, bude dobrý, tady, bylinná směs. No, divná chuť, ještě divnější účinek, ponech si tuto kartu, můžete ji jedenkrát použít a podívat se na horní kartu z balíčku událostí. Aha, nic moc teda. No, nevím, jestli se mi to úplně vyplatilo. Šavle, která mě zraňuje, to už jsem taky jednou měl. Já to moc naživu nejsem. Krás, dva, tři. Pane bože. To budu mít hned další kolo. Tak teď to používat nemusím, abych se tam díval. Dobrý, no. Tak to byl sběr. Úspěšný. Takový dlouhý sběr. Dřeva. A jelikož mám koš, tak dostanu dvojnásobek, takže dvě dřeva. Tak, další pátek tady něco dělal. Co to bylo? Vyber jeden zdroj na dílku se sousedícím s táborem a zakryj. Jo, počká, to tady čtu, co se stane, když by se to šlo pryč. Už jsem se lék. Odhoď tuto kartu, získáš odhodlání. Tak. Pátek získá odhodlání. A kde je tady ještě někdo? Támhle stavím střechu. Vím, že ani nestavím na jistotu, ale mě to nevadí. A to mám totiž posichrovaný. Úspěch, zranění a dobrodružství. Nebezpečná práce. Bez odpovídajícího nářadí je práce velmi nebezpečná. Polož přehoz na budování. To jsem přesně chtěl. Zrovna jediná věc. Karta je nějaká zasviněná. Co to je? No, tak to... A aspoň to byl úspěch. Tak, střechu mám na úrovni 1. Trošku mě to bude chránit. A co já můžu dělat? Můžu jít na počasí. Tady prší. Ne, sněží. Takže já vypiju kořalku. Změním sněhovej mrak na dešťovej a ten vyblokuju střechou. Tady se najím. A můžu jít na další den a tam už sněží regulérně. Ne tady ty podvody. No a tady si hezky omezím figurku, že jo. Smůla, pirátská truhla byla prokletá. V tomto kole můžu použít jenom jednu figurku. Jednu z tědlek, anebo jednu úplně? Asi jednu úplně. Dober jinou kartu. Závratě. Plány na dnešek padly. Cítíš se hrozně? Jas, aby to spral. První hráč má v tomto kole k dispozici pouze jednu figurku. Tak to mi vlastně vůbec nevadí. Každý hráč... Odhodí odhodlání, když to půjde pryč. Co je tohle? Vyhodnoť znovu efekt tohohle, což znamená zase zakryt zdroj. To teda ne. To teda ne? Na to jsou potřeba dva lidi. Ježiši Maria. Morálka nahoru. Já se snad radši vyléčím, když to vidím. Produkce poloviční, dostanu jídlo, akce jednou figurkou, teď musím dělat tohle, nemůžu si tady ani něco stavět. Střechu třeba. Mám na to dřevo, který mi tady to sežerou sněhy. Hm?
Když to půjde pryč, tak zakryju dřevo. Nezakryju. Tak zakryju. Počkat, když to půjde pryč, tak zakryju jídlo. Já to potřebuji dostat pryč, abych to jídlo odkryl. Takže musím tu akci vyplejtovat na tohle, co mi vůbec nevadí. Aby se to nešlo pryč. A pak tam vyplejtovat ještě dva lidi. No, takže tohle je moje akce. Hotovo. Získám odhodlání. Super. To je bejvar. Noc, tak tady bude zábava. To možná ani už nepřežiju teď. Dva deště zázrak. Jeden dešť vyblokuje střecha, druhý dešť mi sebere dřevo a jídlo, takže už nemůžu postavit další střechu, kterou bych postavil teď, že jo? Přesně jak to vypadá. Do noci nemám co jíst, takže dvě zranění, morálka dolů. Další den. Teď bude asi něco veselýho. Létající překvapení. Uprostřed noci zasáhne tábor velký kus dřeva. Minus jedna střecha nebo palisáda. Pěkný. Mám radost. Můžu udělat úklid po nehodě, což mi sebere dřevo. Jinak bude zase minus střecha nebo palisáda. Super. Takže jsem přišel o střechu a i o dřevo, s kterou jsem mohl postavit tu střechu. Dobrý. Jdu se vyléčit. Plná produkce. Produkce, trakce. Já můžu podstavit zase tu jednu střechu, chtěl jsem mít dvě. Mám prd. Ale nemůžu. Můžu. Tak já tady budu jak blb furt stavět, bourat, místo abych dělal tohle. Jdu stavět střechu, bez ní to nejde prostě. Jdu vyhodit tohleto, na to nemám dřevo, vyhodit tohleto, na to nemám člověka, mám na to člověka, takže to jdu udělat. A to je všechno, co tady můžu dělat. Vyhodnotíme to. Tady musím hodit kostkama a přehodit úspěch. Bude velmi veselé. Hurá, úspěch tady je. Dobrodružství, já ho přehazuju. Hurá, je tam. Bavím se toho. Máme tam ale něco, co se mi zase stane. Hladový predátor, to je ještě nějaký složitý. Zatímco pracujete, do tábora přišla hladová šelma. Rozhodni. Utržíš dvě zranění, získáš dvě jídla a jednu kůži. A odhoď tuto kartu, nebo jedno jídlo a minus jedna palisáda za... Jo, odhoď jedno jídlo a jednu palisádu a zamíchej. No tak to mi nic jiného nezbývá, než dělat to první. Utrží dvě zranění, raz, dva. Morálka dolů. Získám dvě jídla. Jednu kůži. To je nakonec dobrý. A odhoď tuto kartu. To je zlá věc. To ničí palisádu i potom. Takže takhle jsem to... A to je jako to odhození jídla a zničení palisády. Je ta dobrá volba, jo? Ta hodnější. Pro mě teda ne. Pro mě je hodnější tohle, co jsem teď udělal, ještě to můžu zahodit a mít klid. Tak, střechu jsem zase opravil.
Mohl jsem mít dvě střechy, to je základ, který potřebuju k úspěchu. Tak, tady jsme zpátky něco vymysleli. Dvě úrovně zbraní už jsem si řekl, že nemám. Dobrý. Odhoď tuto kartu a odkryj vyčerpaný zdroj papoucha nebo ryby. Není riziko to odkryvat najednou? Neměl bych to odkryt třeba tady? Nevím, ale radši to odkryju tady. Ne. Odkryju tady, kdyby tam byla náhodou nějaká karta, která mi odsune tábor na jiný políčko, abych tam měl obě suroviny. Získám odhodlání. Takže to byly akce, no. Počasí. A nemám žádný dřevo. Sníh. To je v pohodě. Kořálku uděláme. Za tři. Takže je z toho sněhovej. A sněhovej, na ten mám střechu. Klidu. Jídlo. Mám jídla, že nevím, co s ním. Bych uživil i tři děti. No, zbytek se mi zkazí, to už není moc dobrý. Takže další kolo. Narodilo se první dítě. A máme tady nějakou novinku. Hádka. Všichni jste vyčerpaní, jakákoliv drobnost se stane důvodem hloupé hádky. V tomto kole nemůže být žádná akce s výjimkou usmíření provedena pomocí dvou různých hráčů. Tak to se mě vůbec netýká naštěstí. Když to půjde pryč, každý hráč odhodí odhodlání a morálka dolů. A tohle, když půjde pryč, tohle mi vadí. To je zase minus střecha, takže toho se musím zbavit. A nebo tohle chce ale dva různý hráče, což ani nesmím. A já nemám dřevo. Takže to mám jako zase po střeše, jo. Nebo musím rychle vyrobit palisádu, kterou nevyrobím. Tak to nevím teda. Já si tady dám, asi se vyléčím. Produkce poloviční, takže jídlo. To dostane. Nebo počkat. Žádný takový, nic nebude. Dřevo si vemu. Tak, budu zlej. A teďka se toho můžu zbavit. Nebo můžu vyrobit obranný val, to mi dá dvě palisády. Zároveň splním jedno vyrobení. A potom, až přijdu tady o jednu palisádu, tak mi to nebude vadit. To bude lepší. Jdu vyrábět. Tohle by taky sežralo dřevo. Takže to je jedna věc, co jdu vyrábět. Můžu to vyrobit. Lopatu mám, dřevo mám dobrý. Tak potom mám ještě dvě postavy. Já bych potřeboval jídlo. Takže já dostavit tenatu a tady tím asi už nic cihly nemůžu. Popruhy můžu. Popruhy. Takže by takhle. Nuž mám, kůži mám. Jestli se všechno povede, tak se to nepovede. To se nemůže povíst. Já to mám sice posichrovaný. Něco. Tohle se musí 100% povíct, ten val. Jinak je po mně. Protože přijdu po druhý o střechu a to se nedá. Mohl bych to mít na jistotu. To je pravda. To je pravda. Kdybych tam šel na jistotu,
Tak bych, řekněme, že bych vyrobil ty dvě. A pak mi zbydou ještě 2, 4, 6, 7, 8. Pane bože, toho je tolik. Jako šlo by to, ale já to zkusím takhle. Já stejně podle mě dokonce do 12. dne, nebo měsíce, nebo roku, nebo co to je, nepřežiju, si myslím. Protože to počasí mě tady domlátí. Navíc měli přijít ještě zvířata, déšť. No, to by mohlo stačit. Zkusím to takhle. A já nemám jídlo. Já to nemůžu udělat. Já musím jít sbírat jídlo. Jinak dítě mi tady bude řvát hlady. Takže já tohle potřebuju. Tady chci, aby to vyrábělo jídlo. Takže pátek musí jít sbírat jídlo. Popruhy by se hodily, by se bral 3 jídla. No, takže asi takhle. Tak já jdu nejdřív to stavění tady toho nejdůležitějšího valu. Musí uspět. Uspěl a otazník. Vytík v křovinách. Zatímco pracujete, zaslechnete děsivé zvuky. Děsivé zavití přicházející z nedalekého křoví po chvíli zanikne v dálce. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Zvíře v ostíle 3. To bude. To ale ničí palisádu. To už mě tady vraždí, i kdybych to přežil. Takže zamícháme. Obranej val jsem teda úspěšně vyrobil. K první fáze splněna. Ještě raz, dva, tři. Druhá věc, tohle není úplně, ale je to taky důležitý. To mi dává jídlo a jídlo pro dítě potřebuju. A hlavně takže to taky potřebuju. Dobře. Takže úspěch. Úspěch tam není, ale já použiju bystrý zrak. 2 odhodlání to stojí. Nepoužiju, to je na šedý kostky. To je na šedý kostky. To použiju na pátka. To mi udělalo čáru přes rozpočet. Dostanu 2 odhodlání. Dostanu zranění. Vlastně nepřežiju už tenhle ten. A vlastně nějaká hrůza. Tvrdá práce. Pracuješ tak tvrdě, až si dostal hlad. Je-li to možné, odhoď jídlo. Není to možné, nic nebudu odhazovat naštěstí. Jenže já jsem to nevyrobil. No zase, když by tady bylo víc hráčů, tak někdo bude mít tesaře, ten může přehodit hnědou kostku. Já nevím, jestli to může přehodit i cizímu hráči. A jdu teďka sbírat, tak tam to můžu přehodit. Sbírat, seberu 2 jídla. Úspěch, zranění. Že jsem sebral 2 jídla. No počkat, sběr to patří sem. Teď je konec akcí. Takže všechno jde sem. Tohle obranej val mi dá 2 palisády. Tak. Teďka mám splněný všechno, kromě ještě tady těch postavených věcí. To už nestihnu, ani kdybych byl naživu a měl dost jídla. Takže počasím. Zahodit jídlo a déšť. Déšť se mi vyblokuje. Střechou zahodím jídlo. Šelmy ho sežrali.
a jdu do noci a tady musí dítě jíst. A já musím jíst a já nemám, takže já si uvařím polívku z hřebíků. Takže jsem se taky najet a je všechno v pohodě. Další den je stejný počasí. Prudký liák. Ráno začne mrholit, každou hodinou je déšť silnější a odpoledne se změní v pořádný liák. Polož déšť na pole počasí. Hnědej otazník, no, ten jediný, který používám, vlastně já používám i sběr. Příprava na déšť můžu udělat. Odhoď tuto kartu, získáš odhodlání. A když to jde pryč, zase tam přijde déšť. Tady jde pryč tohleto, že mi má zničit střechu nebo palisádu. Takže já si vybírám palisádu. A když půjde pryč tohle, odhodím odhodlání a morálku, takže to je nic. Já vím, že tady mám ještě tuto bylinou směs, když se můžu podívat tamhle na tu událost, ale to je k ničemu. Takže to nepoužívám. Tak to byla událost. Teďka se vyléčím o jedna. Potom produkce plná. No, když tady nemám žádný plusy, tak mám produkci furt plnou. Až budu mít 3 děti, tak bude furt poloviční produkce. Potřebuji na něco dřevo tady ještě, tak to bych měl rychle postavit, protože pak už ho nikdy mít nebudu. Ale to... Jenže já tady potřebuji ještě 2 kůže. Nevadí. Takže akce. Tohle nemusím řešit. Tohle bych potřeboval postavit. Tohle bych potřeboval všechno. Cihly, pec, tenatu. Popruhy. Zase jenom jedno jídlo. Tamhle bude další dítě. Takže já musím řešit tady ty věci. Já jdu stavět popruhy, to chce kůži. Potom jdu stavět prak, to chce dřevo. A potom jdu stavět tenatu. Ale tu budu stavět já, pátek bude stavět prak. To je vlastně asi úplně jedno, no jo, to je jedno. Takže pátek už riskuje smrt. Co se dá dělat? Musím riskovat. No i když se to všechno povede, tak to neznamená, že to přežiju tady v noci. Tak jo, takže stavění nebylo tady. Jo, otazník tady byl, no jo. Takže já jdu stavět popruhy. To je ten povinný otazník. Takže povedlo se to. Dostal jsem zranění. A je tady dobrodružství. Vichřice. Vichřice zmítá táborem a pohazuje věcmi. -1 palisáda. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Když to přijde zpátky, tábor zarostl křovinami a zase mi to tu palisádu přidá. To by bylo fajn, ale při mém štěstí to bude až někde na konci, kam se stejně nedostanu. Ale jak říkám, do 12. dne stejně nepřežiju. Ještě 1, 2, 3. Jsem neudělal poslepu. 1, 2, 3. Tak, to byl teda úspěch. Popruhy jsem vyrobil. Takže teďka, když půjdu něco sbírat, tak mám postavičku navíc, nemusím házet. Dál zkusím tenatu. Úspěch a nic se nestalo. To by mělo se takhle hodit u pátka.
takže já to můžu rovnou otočit, jako jsem to udělal před chvílí. Plus jedna na dílek s táborem. A pátek, ten tady riskuje život. A stalo se mu to osudným. Dostal jedno zranění a druhý zranění, takže je po něm. Bohužel byla to poslední naděje, že pátek to ještě tady něco vyřeší, ale aspoň to vyrobil. Plus dvě úrovně zbraní. Tak, teďka mám o pátka míň, takže teď už to půjde. Teď už stejně, podle mě se nedostanu ani do dalšího kola. Protože teď je tady noc. A tady je navíc ten mrak, který by byl možná v pohodě, kdyby mi to tady neničilo střechu, že jo? Takže má mi to zničit palisádu, to je zranění, morálka dolů. A potom tři mraky. Tak to je po mně. Jeden mrak vyruší tamhle střecha. Dva mraky, to znamená zahodit dvě jídla a dvě dřeva. To je jedno, co zahodím. Takže ještě tři. Potom si můžu tady vyrobit jídlo. Takže ještě dvě. A dvě už nikde nevyrobím. Ještě tady můžu udělat kořalku a zrušit jeden mrak. To jsem měl udělat na začátku. No a to mi podle mě stejně nepomůže. Takže to bych... No, asi to zkusím vrátit, ale to mi nepomůže. Takhle jsem to měl. Měl jsem jedno jídlo. Tohle bych zahodil. A teď bych měl zahodit dvě jídla a dvě dřeva. Jedno jídlo bych zahodil, ještě tři. Přijde nějak hodně, jsem spočítal asi blbě, ale to je podle mě úplně jedno. Protože i kdybych to přežil, tak teď dítě bude žrát za dva. To nebude žrát vlastně vůbec. To už nemá jídlo. Takže konec hry, když nemá jídlo. Bych musel nechat tohle, polívku z hřebíku dítěti, ale to už bych zase umřel i já. Takže to nejde. Konec. Konec. Proč to byl konec? Protože mi to tady ničilo střechu, to je za prvý. Za druhý mě to omezilo na jednu figurku, dokonce dvojitě, aby to bylo jako jo jistý. A potom mi to tady zacpalo všechny zdroje, který jsem musel ještě tady zachraňovat a odecpávat. Ani jsem se nedostal k tomu zúrodnění. Abych mohl chodit na jídlo. Přitom bych tohle už nemusel vůbec objevovat. Kdyby se mi to tady nevyčerpalo. Tak jsem měl spousty akcí navíc a možná bych to i mohl vyhrát, ale to se nedá, když se to proti vám spikne všechno. No. Takže zase příště, no. Další pokus.